Čau lidi, tady vás vítá Lucky. A tady vás vítám na serveru. Ukážu vám tady, co můžete dělat a co ne. A tohle bude takový menší videjko a tohle je můj první let's play. Takže nebuďte do mě, prosím vás, to hrubý a byl bych rád, kdybyste dávali lajky, protože tohle je moje první. A komenty, co bych měl zlepšit a takové věci. Takže vám ukážu, co tady můžete dělat, dám do popisku videa IPčko. Takže můžete tady určitě dělat Carmenu. To máte všichni. Víte. Pak tady třeba imposti. Help bych tady nepoužíval, protože to se vůbec nevyplatí. Vidíte třeba nastavení je úplně jiný a dáte nastavení. A ukážu vám to žlutý, tady to, pardon. Je to žlutý. Pak je tady, jdou tady všechny tyhle znaky, třeba lomeno, kill, úplně všechno to tady jde, co znáte, tak to tady jde. Pak tady jde třeba lomeno zbraně, ale na to potřebujete výpko a to vám dá admin. Admin vám to dá úplně zadarmo, nebude chtít, jenom musíte poprosit admina, ať vám ho dá. Tak a to bude snad všechno. Jo, a ještě vám něco ukážu zatím. Jde tady Dragon v... Jde tady Big Tunnel. Jde tady lomeno les. Takže na tomhle serveru jde úplně všecko skoro. Jsou tady práce, všecko. Ale když v tom autě nikdo není, tak to auto prostě nerozbijete, to je celý. A to je snad všechno, tak prosím vás, jsem začátečník, tak dávejte lajky prosím. Napište komenty, co bych měl zlepšit a takové věci, takže čau.